Sherlock Holmes a balíček pro královnu. S využitím postav Artura Conana Doylea napsal Petr Macek, četl Igor Bareš, hudba Daniel Barták. Natočeno ve studiu Music Masters v roce 2025. V Buckinghamském paláci jsem byl hostem při řadě příležitostí. Účastnil jsem se oficiálních ceremonií i společenských banketů. Nejednou jsem Holmese doprovázel, když byl přizván jako konzultant k rozličným státním záležitostem a co by jeho společník jsem měl také tu čest setkat se s královnou Viktorií na detektivovi udělené osobní audienci. Ovšem až teď se papíru a inkoustu odvažuji svěřit případ, k jehož vyřešení jsme byli povoláni, jelikož ohrožoval samotný majestát jeho veličenstva. Událost, o níž se chci rozepsat, se odehrála v roce 1889, kdy už se o Holmesově intelektu, který propůjčoval k potírání zločinu, vědělo díky mému beletristickému zpracování Studie v Šarlatové. Proudilo k nám proto množství požadavků, které můj přítel povětšinou odmítal. Když však toho deštivého rána před naším domem zastavil černý kočár, prostý jakéhokoliv erbu, a z něj vystoupili 3 urostlí gentlemani, kteří si pro Holmese přišli až nahoru do bytu, nebylo nám dáno na vybranou. Pan Holmes, musím vás požádat, abyste nás následoval, pokynul detektivovi ten nejvyšší z nich, když bez zaklepání vstoupil k nám do obýváku. Detektiv jen lehce zdvihl obočí. A když odmítnu, mám vás přivést za jakýchkoliv okolností, pokrčil muž rameny. Zůstal jsem sedět a pohlédl na Holmese, zda mi nedá signál. Pokud jsme proti němu měli mít šanci, museli jsme se na něj vrhnout společně. Pominuli však neomalenost jeho jednání a hřmotnou fyzickou konstituci, musím uznat, že navzdory prvotnímu dojmu nevypadal jako násilník, který by si sem přišel vyřídit účty. Neměl žádnou zbraň ani hůl, dokonce se snažil, aby nenašlapal, a jeho společníci čekající před bytem velmi úctivě uklidňovali pohoršenou Hudsonovou. Můj přítel mu věnoval zkoumavý pohled a pak se náhle pousmál. Nuže dobrá, podvolil se a mrkl na mě ve znamení, že se nemám ničeho obávat. Jistě nám ale dovolíte, abychom se převlékli. Tuším, že tam, kam míříme, by nás v županech a z drobky ze snídaně ani nepustili. Moje instrukce se týkají jen vás, zarazil se muž. Teď bylo na Holmesovi, aby projevil neústupnost. Doktor Watson mě bude doprovázet. Je to moje jediná podmínka. Jsem si naprosto jist, že ona s tím mít žádný problém nebude, zdůraznil nepřipouštějíc námitky ženské zájmeno. Podobné chodící hromady svalů, se kterými jsme se při našich vyšetřováních setkali, měli pohledy většinou tupé a neoplývali inteligencí. Zde tomu ale bylo jinak. Muž bystře zhodnotil, kde jsou mantinely detektivovy spolupráce a rozhodl se mu v tomto neodporovat. Rozešli jsme se tedy do svých ložnic a zatímco jsem na sebe chvatně házel košily, kalhoty a sako, marně jsem přemýšlel, kam toto povede a kdo je ona tajemná. Sherlock Holmes se s ženami příliš nestýkal a hlavně nebyl někým, kdo by se nechal zastrašit nebo by takto pokorně reagoval, když se někdo pokoušel jeho služby vynutit. Jeho chování mne tedy překvapilo, ale jistě bylo dané tím, že na rozdíl ode mě pochopil, kam jdeme. Dál už se vše odvíjelo překotně. V kočáru jsme ani neměli šanci si mezi sebou promluvit, protože naše eskorta se posadila proti nám a celou cestu, kdy kočí doslova hnal koně ulicemi Londýna, nás pečlivě pozorovala.
Aniž jsem se snažil rozkoukat, zahnuli jsme ke služebnímu vjezdu do Buckinghamského paláce a zastavili na krytém nádvoří. Než nám dovolili vystoupit, náš doprovod nejprve vyhlédl, zda venku nejsou přítomny nepovolané osoby. Už je mi jasné, že v tomto případě se nedalo říci ne. Podle čeho jste poznal, že se jedná o královskou policii? Využil jsem té šance a naklonil se k Holmesovi. Nebýval nervózní, teď však už byl v očekávání evidentně velké výzvy a omezil se jen na stručné vysvětlení upozorňující na skryté odznaky pod klopami sak královninných strážců, které látku na líci mírně krabatily. Musí jít o něco velice vážného, když se ani nepředstavili, utajené i v rámci tajných protokolů, sykl. Přiznávám, že jsem zvědavý. Bez dalších okolků jsme byli uvedeni dovnitř. Ne však nahoru do reprezentačních prostor či přijímacích pokojů královny a jejího aparátu. Odvedli nás liduprázdnými strohými chodbami zázemí do prázdné místnosti bez oken v podzemí. V ní byl jen prostý stůl a pár židlí, postavených těsně k sobě, aby utvořili jednu natolik rozměrnou, že pojme váhu svého uživatele. Tím byl starší bratr mého přítele Mycroft Holmes. Na stole ležela červená schránka se zlatými držadly a iniciály Viktorie Reginy. O tomto setkání nebude pořízen žádný záznam a nikdo se o něm nedozví. Nezdržoval se Mycroft pozdravem. Pokud mne, doktore, někdy použijete jako postavu ve svých dílech, toto setkání zamlčíte. Otočil se ke mně. Věděl jsem, že Mycroft pracuje pro britskou vládu. I to, že je v jeho gesci řešení záležitostí vnitřní i vnější bezpečnosti země a že se s metodami, jakými toho dosáhne, nemusí zodpovídat příliš mnoha lidem. Stejnou měrou, jakou jsem byl zvědavý, jsem začínal být vyděšený. Spolehněte se, ujistil jsem jej, načež Mycroft vykázal naši eskortu z místnosti. Tak co hrozí skandálem natolik nemyslitelným, že hrozí otřást základy celé monarchie? Zeptal se Holmes, když jsme osaměli. Jak tě znám, nic menšího by tě nepřimělo, abys opustil svůj klub a choval se tak pateticky. Mycroft beze slova ukázal na červený box. Pokud se nemýlím, jedná se o bezpečnostní schránku, ve které jsou královně každý den doručovány tajné vládní dokumenty a citlivé informace, konstatoval detektiv. Ano, ty jsou panovnici doručovány přímo z kanceláře soukromého tajemníka. Už z podstaty věci do ní má přístup minimum lidí, doplnil úředník. Když ji však dnes ráno otevřela, utrpěla psychický otřes. Co se ztratilo? Nic. Ba právě naopak. Podívej se sám a pochopíš. Holmes k boxu přistoupil a otevřel víko. Chvíli zůstal stát a jen studoval obsah. Nakonec je více než dobře, že jsem si vaši přítomnost vymohl, Watsone, odtušil pak a nabídl i mně pohled na to, co upoutalo jeho pozornost. Na dně schránky ležel částečně zabalený v utrženém kusu látky s orientálním motivem, čerstvě uříznutý mužský úd. Spod tkaniny vykukoval pergamenový papír, na kterém byl napsán prostý vzkaz: Spravedlnost pro krále králů.
V životě jsem snad neviděl nic bizarnějšího. Co si o tom myslíte, doktore? Než jsem odpověděl, musel jsem se nejprve trochu vzpamatovat. Vytáhl jsem z náprsní kapsy tužku a látku odsunul, abych mohl úd lépe vyšetřit. Pij byl od těla oddělen s chirurgickou přesností a jistým precizním řezem. Podle specifické pigmentace kůže usuzuji, že patřil muži exotického původu, snad indického. Přemýšlel jsem nahlas. Jak jsem ta slova slyšel z vlastních úst, náhle mi došla celá váha řídícího se skandálu. Tady nešlo jen o prosté znevážení koruny a porušení bezpečnosti. Vyměnili jsme si s Holmesem pohledy a slova se opět ujal Mycroft. Osobně mne nejvíce znepokojuje otázka, jak se to tam dostalo. Moji lidé již zadrželi královnina sekretáře i kurýra, který dnes schránku přinesl. Zapřísahají se, že nemají o ničem ani tušení. Co mohu soudit, jsou upřímně v šoku. Doposud to byli bezúhonní služebníci koruny. Sekretář měl prý klíč neustále při sobě a kurýr jej nemá vůbec. Tento případ znamená bezpečnostní hrozbu nejvyššího kalibru. Soudím, že královna je znepokojena i z jiných důvodů, naznačil Holmes. Jeho bratr k emocím a potřebám těla podobně chladný jako Sherlock byl tak jako tak v situaci, kdy musel takt stranou. Máš samozřejmě pravdu, je kulantně řečeno značně nervózní, protože pan Karim je na cestách a není možnost, jak se s ním rychle spojit. Přirozeně se obává nejhoršího. Pokud je to pravda, otřese to celým impériem. Hovořil přirozeně o Abdulovi Karimovi a o tom, o čem si šeptal nejen celý palác, ale už i širší veřejnost. Karim, jehož ovdovělá královna důvěrně oslovovala jako munšího, byl původně jedním ze 2 Indů, kteří jim měli sloužit a reprezentovat svůj národ na oslavách jejího zlatého jubilea v roce 1887. Oblíbila si ho však natolik, že z něj časem učinila svého sekretáře. Oficiálně se od něj učila urdsky, nicméně podle zlých jazyků byl jejich vztah i přes věkový rozdíl mnohem intimnější. Osobně jsem se setkal s několika znechucenými dvořany, kteří spekulace o jejich neobvyklém spojení šířili jako jasnou věc. Pokud panovnice dostala soukromou poštou toto, byl to politický a zároveň velmi osobní útok. Teď víš, proč nemohu věřit nikomu jinému než tobě. Pachatel má přístup do paláce, nebo tu má vnitřního spojence, pravil Mycroft upřímně a stěžka se postavil. Ať už tohle, ukázal na odkrvený pív v boxu, patří panu Karimovi, nebo ne, potřebuji, abys zjistil, kdo a proč to udělal. Detektiv, oddaný monarchista, bez váhání úkol přijal. Jako vždy udělám maximum. Sklonil jsem se ještě jednou ke schráně, abych si předmět doličný důkladněji prohlédl. Do nosu mě udeřil jemný odér, který nepocházel z lidské tkáně, spíše z nějaké exotické masti či oleje, kterou mohl být úd potřený. Znovu jsem použil tužku a její pomocí píj obrátil. Na jedné straně nesl stopy staré kontuze, odřeniny, snad z přiskřípnutí sedla. Neviděl jsem to poprvé. Jako vojenský lékař jsem se s něčím obdobným již setkal. Kdo a proč jsou otázky na Holmese, ale pokud mohu přispět něčím já, tak možná identifikací oběti.
Tento muž má na kořenu penisu zahojenou jizvu, pravděpodobně od starého jezdeckého zranění. Takže rozpačitě jsem si odkašlal. Pokud by se našla, dejme tomu, nějaká dáma, která by věděla, že její partner podobnou jizvu má, nebo naopak nemá, měli bychom buď jistotu, nebo bychom mohli konkrétní osobu vyloučit. Něco takového by mé pátrání velmi posunulo, upřel detektiv na bratra nevinný pohled. Nevím, jestli to věci prospěje, ale mohu dodat, že sama amputace penisu není smrtelná. Neodpustil jsem si ještě dovětek. Umírá se spíše na druhotné následky takového zranění, jako je vykrvácení nebo sepse. Je tedy možné, že tento muž, ukázal jsem tužkou na dno schránky, žije. Co by zkušený hráč Mycroft udržel kamennou tvář a rozhodoval se jen zlomek vteřiny. Poté bojovně vystrčil bradu, narovnal se v zádech jako voják mířící na steč a se slovy, že za pár minut bude zpátky z místnosti odsupěl. Než za sebou zavřel dveře, všiml jsem si, že venku stále čeká ostraha. Odvahu k velkým činům měl v rodině vždycky on, poznamenal můj přítel. Čas, než se vládní stratég vrátí, Holmes využil ke studiu dalších předmětů. Nejprve ze schrány vyňal onen obalený předmět. Tohle už nebudeme potřebovat a obávám se, že ani bývalý majitel usoudil a nechal tkáň vyklouznout na desku stolu, aby mohl lépe prozkoumat samotnou látku. Zaznamenal jste to aroma? Svěřil jsem mu svůj poznatek. Detektiv se zaměřil na předmět, poté na látku a nakonec na dno schránky. Ano, máte pravdu, ale nepochází z odseknutého údu, nýbrž z tohoto. Vyndal starý pergamen s tajuplným vzkazem. Znám tu vůni, kterou list nasákl. Je naprosto nezaměnitelná. V jeho okolí se používalo egyptské kadidlo, což je velice drahá a neobvyklá substance. Ostatně levný není ani tento materiál, promnul mezi prsty látku. Čínské hedvábí se do Anglie dováží jen ve velmi omezeném množství a je vyhrazeno pro vysoce postavené šlechtice. Tento kus byl odtržen z jakéhosi županu. Na krajích jsou vidět stopy stehů. Pachatel nám nechal poměrně hodně stop, což svědčí spíše o fanatismu, než o chladnokrevné kriminální mysli, což by mohla být dobrá zpráva. Poté vzal do ruky červenou schránku. Borovicové dřevo potažené kozí kůží, vyložené černým saténem, robustní a odolné. Zámek je umístěn na spodní straně schránky a neporušený, shledal. Vytáhl z kapsy lupu a jal se zámek zkoumat zblízka. Žádné škrábance od šperháku. Jsem si jistý, že ať už vzkaz dovnitř vložil kdokoliv, měl pravý klíč. A to je pro Mycrofta ta špatná zpráva. Další pátrání, další zjištění nepřineslo, ale to už se vrátil starší z obou Holmesů. Přísahal bych, že jsem na jeho tváři viděl zbytky růměnce. Jinak působil dojmem člověka, kterému z ramen spadla jedna část tíže, aby ji nahradila jiná. Při zachování diskrétnosti mohu potvrdit, že pokud je známo, pan Karim žádné takové zranění nemá. Oznámil nám s tím, že panovnici se v osobní rovině ulevilo a zároveň v ní podnítilo touhu zúčtovat s neviditelným nepřítelem.
Pohlédl jsem na zanechaný pergamen. A kdo má být ten král králů? Zeptal jsem se. V životě jsem nic takového neslyšel. Podle všeho však nemůžeme hledat mezi členy hanoverské dynastie ani rodu Saxo-Burgota, odtušil Mycroft se stopou suchého humoru. Můj přítel se zamyslel. Budu potřebovat seznam všech, kdo mohl mít ke schránce nebo ke klíči přístup, a nejen dnes, ale i v dalších dnech. To jsem předpokládal. Mám jej připravený. Podal mu bratr obálku. Moji lidé už je prošetřují. Sdělím ti, jakmile se objeví něco relevantního. Holmes ji otevřel a jména přelétl očima. Seznam pracovníků paláce, poměrně krátký a vybraný, podrobil stejné skrutíně jako šátek a pergamen. Dobrá tedy. Myslím, že pro začátek vyšetřování mám vše, co potřebuji. Nachystal se detektiv k odchodu. Ozvu se co nejdříve. Do té doby buď obezřetný. Obávám se, že máme co dočinění se šílencem. Nechám zvýšit počet členů královniny stráže. Nezůstane o samotě ani ve chvíli, kdy si bude myslet, že o samotě je. Ujistil ho Mycroft beze stopy ironie. Určitě na to využiješ i naše přátele, kteří čekají venku, dodal Holmes stejně vážně. Ach, ano, to... Usmál se lehce vládní úředník a do jeho řeči pronikl sotva patrný tón omluvy. Nemohl jsem ztrácet čas cestou do Baker Street, nebo riskovat, že odmítneš přijít. Tohle byla nejrychlejší cesta, jak tě sem dostat. Když jde o bezpečí Anglie, neznám bratra. Doslova. Vím, Mycrofte, naivita mezi mé slabosti nepatří. Rozloučili jsme se tedy a palác opouštěli bez trojice osobních strážců. Při pátrání po králi králů jsme se potřebovali pohybovat beze stínů. Zatímco jindy jsme se za podobným pátráním množili do ulic East Endu, chudinského Whitechapelu, St. Giles nebo Bethnal Green, tentokrát jsme potřebovali zmapovat pohyb zboží poněkud luxusnější provenience. Za tím účelem jsme navštívili několik vybraných obchodů a krejčovství, prošli Bond Street a Regent Street a končili na Piccadilly a St. James. Cestou jsme míjeli řadu útulných podniků a kaváren, kde bych rád dokončil snídani, od které jsme byli vyhnáni, či si alespoň svlažil rty čajem, ale Holmes nepovolil. Hráli jsme o čas. Náš nepřítel udělal první krok, dal o sobě vědět a jistě si tím jen připravil půdu pro další část svého plánu. V obchodech jsme pod různými záminkami předkládali orientální látku, kterou si Holmes odnesl, a chtěli vědět, jestli podobnou prodávali a kdo si ji koupil. Největší úspěch u prodavačů jsme slavili s historkou, že zastupujeme novou dodavatelskou britsko-indickou společnost, hodlající konkurovat vyšší kvalitou a nižší cenou svého zboží. Majitelé obchodů se samozřejmě rádi pochlubili zákazníky z vyšší společnosti. V druhé polovině dne jsme měli vyselektovaný dobrý tucet jmen, se kterými jsme se odebrali domů a svalili se do našich lenošek. Zatímco já zasedl k pozdnímu obědu, Holmes si nad dokumentem vychutnával tabák. Zajímavé, Watsone, pronesl, aniž by zvedl hlavu. Víme, že máme co dočinění s někým, kdo si potrpí na jistou extravaganci. Ovšem každý na tomto seznamu nákupčích je proslulý svou střízlivostí. Až na jednu výjimku. Otřel jsem si ústa od pečeně a nahlédl mu přes rameno. Hned mi došlo, koho myslí. Mluvíte o lordu Ashworthovi, že?
Zbystřil jsem, neboť jeho jméno bylo to jediné, které mi připadalo povědomé z večírků a společenských rubrik. Je známý svou zálibou v orientálních kuriozitách. Přesně tak, potvrdil Holmes. A když už mluvíme o bulvárních zprávách, zamyslel se a pátravě se rozhlédl po našem bytě. Panoval tu jeho typický nepořádek, jaký jsem popisoval již mnohokrát, ale jednou z detektivových fascinujících vlastností bylo, že většinou přesně věděl, kde co najít. I tentokrát šel víceméně najisto a v jednom štosu vytržených novinových stran našel tu, na kterou si vzpomněl. Před několika měsíci mě zaujala zpráva v Daily News. Ashworth přišel v Indii o syna za poněkud nejasných okolností. Ztráta, ze které se prý úplně nevzpamatoval. Zalíbení v kuriozitách naznačuje jeho excentričnost, poznamenal jsem. Ale co motiv? Pomsta vůči koruně, Holmesy? Zdá se mi to příliš teatrální. Holmes se pousmál. Někdy, Watson, je divadlo přesně to, co fanatik potřebuje. A slova vzkazu o králi králů a uříznutý penis, naznačující nemorální chování, se mi zdají až příliš rezonovat s tím, co vím o jistých okultních společnostech, které se v Londýně v poslední době množí jako houby po dešti. Měl pravdu v tom, že zejména takzvané lepší vrstvy jistou módní fascinaci orientem a tajemnem prožívali. Přisuzoval jsem to průmyslové revoluci a rychlému vědeckému pokroku, který prostupoval celou společností. Podlehla tomu i řada mých přátel. Nové formy spirituality nabízely únik před často ponurou realitou, ačkoliv i ty byly často romantizované, ovlivněné koloniálním myšlením. Ashworth nebyl zdaleka jediným. Upozornil jsem Holmese, že tento fakt sám o sobě z něj nedělá pachatele, což kvitoval. To je jistě pravda, ale není nic proti ničemu, když lorda Ashwortha poctíme návštěvou. Natáhl se opět po svém vycházkovém plášti. Pojďte, cestou se ještě stavíme u Mycrofta. Ať ví, jakým směrem vyšetřování postupuje. V klubu Diogenes, jehož byl Mycroft Holmes členem, jsme se nakonec zdrželi téměř hodinu. I přesto, že ztráty britské armády v Indii byly alarmující a výrazně převyšovaly úmrtnost na domácí půdě nebo v jiných koloniích, převážně kvůli drsným podmínkám, nedostatečné hygieně, neznalosti tropických nemocí a životnímu stylu vojáků, vládní úředník si tento konkrétní případ Ashworthova syna pamatoval. Když padlo jeho jméno, začal se nejprve ošívat. Není čas mít před sebou tajemství, Mycrofte, spražil ho detektiv. Věřil jsem, že Mycroftovo chronické tajnůstkářství není vedené nedůvěrou k bratrovi, však to dnes prokázal. Byl prostě takový z podstaty své práce. Jistě víš, jaké máme v Indii potíže. Naše přetahovaná s Ruskem, neustálé potírání nepokojů, půtky s povstalci, naši kontrarozvědku, indické revoluční hnutí, zejména v Bengálsku a Pandžábu, zaměstnává mnohem více, než je v Anglii známo. To mě nepřekvapuje, odvětil Holmes. Mladý Ashworth patřil ke tvým lidem? Ano i ne, pokrčil Mycroft rameny. Vzhledem k obrovskému území a počtu britských vojáků a civilistů v Indii je potřeba sledovat i jejich loajalitu a zabránit špionáži ze strany nepřátelských mocností. A ty si pojal podezření, že Ashworth hraje na obě strany?
Není to tak, jak si myslíš, zdvihl Mycroft ruce v obranném gestu. Abys rozuměl, tajné mise jsou často prováděni ad hoc. Spoléháme se na iniciativu jednotlivých důstojníků a úředníků a jsou součástí naší vojenské přítomnosti. Mnoho z těchto operací je z pochopitelných důvodů přísně tajných. U Ashforta prostě vzniklo určité podezření, ale jeho smrt byla nešťastná náhoda. Než jsme ho stihli vyslechnout, byl zabit při konfliktu s jedním z místních kmenových vůdců, s nímž vyjednával podporu. Úplné detaily operace opravdu nejsou důležité. Byl tam někdo s ním? Tělo do vlasti doprovodil jeho pobočník jménem Ram Singh. Vím, že jej poté vyhledal i Lord Ashford a Singh, který o našem podezření věděl, mu to prozradil. Zaslal poté premiérovi velmi emotivní vyčítavý dopis. Viděl jsem ho a když teď o tom přemýšlím, bylo v něm několik odkazů na starověký Egypt a Indii. Podezíráš ho, že je to náš člověk? Zatím máme jen pár náznaků, zamyslel se Holmes. Patří mezi ty, kdo mají přístup ke klíčům od schránky? Optal jsem se. Zavrtěli unisono hlavou. Těch schod okolností je i tak dost, usoudil detektiv. Jsem zvědavý, jak nás jeho lordstvo přivítá. Ashford bydlel v luxusním domě v Knightsbridge. Městské šlechtické sídlo georgiánského stylu s fasádou z červených cihel a s velkými okny oplývalo aurou bohatství a prestiže. Lord nás přijal ve své studovně, která by sama o sobě mohla být muzeem. Uvedl nás majordomus, jemuž jsme se představili jako nadšení amatérští egyptologové. Vzduch uvnitř domu byl těžký, prosycený sladce kořeněnou vůní, která mi okamžitě připomněla aroma z boxu. Stěny byly pokryty vyřezávanými panely a visely na nich staré mapy a tapisérie. Všude, kam oko dohlédlo, stály skleněné vitríny plné starožitností, egyptské amulety, indické sošky božstev, perské miniatury. Jediné, co ze sbírek vybočovalo, byl moderní obraz mladého důstojníka kavalerie v červeném kabátci a s modrozlatou přilbou s černým chocholem. Uprostřed toho všeho na podstavci z černého mramoru stála soška faraona s hadí korunou a zvýrazněným falusem. Lord byl drobný, ale energický muž s pronikavýma očima, které neustále těkaly po místnosti. Pánové, vítám vás ve svém skromném příbytku, pronesl s mírným úklonem. Jeho hlas byl nečekaně hluboký s nádechem jakéhosi monotónního zpěvu. Komu vděčím za doporučení? Holmes, který měl místní okultní spolky zmapované, vyslovil jméno baronky, která se stejně jako Ashford svou náklonností k východní mystice netajila. Ten tajemný svět na hranici naší vlasti skýtá tolik možností a výzev pro naše smysly, pravil jsem já. Nechceme být jen pasivními návštěvníky expozic nebo turisté. Rádi bychom do toho světa pronikli více. Šlechtic vypadal zaujatě. Skutečně? Ochotní spolupracovníci jsou zapotřebí, zvláště teď, když nás čeká tak překotná a zajímavá doba. Rádi se dozvíme více. Usadili jsme se do plyšových křesel a nechali si nalít kávu. Detektiv nasal vzduch v místnosti a jakoby si toho všiml až teď, okomentoval její aroma. To kadidlo, které zde voní, vaše lordstvo, je egyptské, že? Zeptal se nevinně, sledujíc Ashwortovu reakci. Lord se zatvářil potěšeně.
jak v nás vycítil zpřízněné duše. Velmi bystré, příteli, ano, je to kadidlo používané při obřadech ve starověkém Egyptě. Má mocné uklidňující a zároveň povzbuzující účinky na mysl. Používáme ho při sezení našeho řádu východního úsvitu. Pronesl to jméno s nápadnou důstojností. Jsme takový spolek, který se věnuje studiu starověkých rituálů. Měli byste zájem o členství? Jste velká společnost? Zatím stále nabíráme na síle. V našich řadách ale najdete samé zasvěcené a oddané odborníky, lékaře, chirurgy, novináře, vědce, politiky. Skutečnost, že se choval tak bezhelstně, svědčila o tom, že je buď opravdu neškodný, nebo naopak zaslepený svým posláním, ať už mělo být jakékoliv. A jakéže to studujete rituály, zajímal se Holmes. Ashworth zaváhal. Náhle si nebyl jist, že má být až tak upřímný, protože toho o nás tolik neví. Svět se odklonil od duchovních hodnot, vážený pane, a je třeba ho vrátit na správnou cestu. Nemyslíte? Zabubnoval prsty na opěrce svého křesla. Detektiv na otázku neodpověděl a zatvářil se neutrálně. Pokusil jsem se šlechticovo vyzvídání rozptýlit a pohledem jsem spočinul na obrazu. Podle podoby soudím, že je to váš syn. I on je členem řádu? Kdybych ho zasáhl revolverem do srdce, nemohl bych trefit bolestivější místo. Ashworthova tvář se stáhla do bolestné grimasy. Můj syn, ano, to byl můj syn. Mladý idealista, který věřil v pravou spravedlnost. Zahynul v Indii, kde sloužil koruně. Ale proradnost a hry královské správy ho stály život. Místo, aby ho chránili, nechali ho zemřít. Stal se obětí, pane, obětí tohoto prohnilého systému, který potřebuje očistu. Jeho hlas se zvyšoval s každým slovem, až téměř křičel. Když skončil, několikrát se prudce nadechl, jako by hledal ztracený klid. Holmes využil trhliny v jeho racionálním uvažování a zvýšil svůj tlak. A kdo by ten systém měl podle vás nahradit? Nějaké božstvo? Někdo, jako je on? A švihl prstem k obdařené sošce na podstavci. Král králů? Ashworthova tvář zrudla. Jak znáte to jméno? Na tom nezáleží. Co to znamená? Je to jméno pro božstvo, které se v těchto časech úpadku musí probudit. Musí obnovit rovnováhu a spravedlnost, kterou tato materialistická společnost zničila, řekl zapáleně. Pokud ale s mými názory nesouzníte, vstal a naznačil nám, že bychom se měli mít k odchodu. Detektiv zůstal sedět. Hovoříte o rituálech, o božstvech a v Buckinghamském paláci se objevil velmi zvláštní balíček. Balíček, který obsahoval lidskou tkáň a vzkaz. Vzkaz o králi králů. Říká vám to něco? Ashworthova tvář pro změnu zbledla, ale tentokrát ne bolestí, nýbrž zjevnou snahou o kontrolu. Nevím, o čem mluvíte, pane. Mé rituály jsou soukromé a mé sbírky slouží pouze k mému studiu a osvětě. Jste si jistý, že jste u správných dveří? Jeho hlas, ač se snažil znít pevně, prozrazoval mírnou nejistotu. Kde je Ram Singh? Nikoho takového neznám, zvolal. Určitě si pamatujete muže, který vám přinesl synovo tělo, okřikl ho Holmes. Jeho pobočník, také kavalerista, který věděl, jak se britská vláda k vašemu synovi zachovala. Možná sdílel vaši zlost a touhu po pomstě. Proč jste se obrátil i proti němu?
Přisadil jsem si, protože jsem viděl, jak Ashworthova fasáda pod kanonádou Holmesových dedukcí praská. Jak to myslíte? Lapal po dechu. Detektiv vytáhl z kapsy orientální látku a strčil mu ji před oči. Zohavil jste ho. Buď sám, nebo s pomocí některého z vašich pomatených přisluhovačů. A zabalil jeho mužství do části vašeho rituálního roucha. Mé srdce poskočilo. Holmes udeřil hřebíček na hlavičku. Ashworth stůl. Vzduch v místnosti ještě více stěžkl, jako by se naplnil váhou obvinujících slov. Někdy je třeba drastických opatření, aby se probudila zaslepená mysl. Pronesl pak s takovou vášní, že jsem si nebyl jist, zda míří na nás nebo na celé impérium. Ram Singh. On to nechápal, vykřikl, a pak se jeho hlas zlomil. Věřil v ideály, vstoupil do řádu, ale chyběla mu odvaha dokončit to. Chtěl z něj dokonce zase odejít. Musel jsem ho obětovat, abych probudil krále králů, aby královna konečně procitla z té své zvrhlé iluze moci. Píj je symbolem mužské síly, která měla být přenesena na božstvo. Zároveň je to pomsta za ponížení Indie a za ty její zvrhlé vztahy s jejími služebníky. Jeho tělo se třáslo v křečích a z úst se mu drala nesrozumitelná slova. Takový fanatismus pramenil z obrovské bolesti nad ztrátou syna. Ale i přitom dokázal do svého řádu naverbovat řadu dalších, kteří v něm spatřovali prostředek k uskutečnění vlastních politických cílů a naplnění ambicí. Koho jste využil v paláci? Lord, nyní zcela zlomený, zamumlal jméno, které bylo i na Mycroftově seznamu. Člen kabinetu, který pomýšlel na post příštího předsedy vlády. Navštívil to ráno pod falešnou záminkou královnina tajemníka, odvedl jeho pozornost a do schrány propašoval Ashworthovu zásilku. Klíč členové řádu získali vloupáním do firmy Barrow and Gale, které královské schrány vyrábí a kde jsou duplikáty klíčů uloženy. Politování hodná nedbalost, která byla do budoucna vyřešena. Náš úkol tím skončil. Šlechtic byl zatčen a oficiálně prohlášen za duševně chorého, což umožnilo jeho internaci a zároveň ochranu monarchie před otřesem. Královna byla o plném rozsahu šílenství, které ji ohrožovalo, a o zradě z vlastních řad informována. A celá věc, včetně skutečné identity oběti, Ram Singha, byla pečlivě utajena, aby se zabránilo dalším spekulacím a diplomatickým komplikacím. Jeho tělo nebylo nikdy nalezeno. Odnesla jej temže, do níž ho Ashworth, jak přiznal, hodil. Řád byl rozprášen. Další případ, Watsone, kdy lidská mysl, i ta nejvzdělanější, může být semeništěm těch nejtemnějších a nejbizarnějších představ. Povzdychl si Holmes, když jsme odcházeli z Mycroftova klubu, kde jsme mu k jeho plnému uspokojení objasnili poslední nejasnosti případu. Za několik dní opět přijel černý neoznačený kočár z paláce. Tentokrát nás ale nikdo nikam neodvlekl. Pířící se paní Hudsonová k nám jako hosta obřadně uvedla pana Abdula Karima, impozantně vyhlížejícího Inda, jehož snědou charismatickou tvář s úhrančivýma očima pod tmavým obočím rámovaly stejně černé vousy.
jeho téměř 2metrové štíhlé postavě v bílém obleku ještě přidával turban. Přináším osobní poděkování od jejího veličenstva. Až uplyne nějaký čas, věří, že se při nějaké příležitosti setkáte osobně, pravil Karim vznešeně. Budu se na ten den těšit, vzal Holmes na jeho uznání pokynutím bradou. A pokud bych pro vás něco mohl udělat já, stačí povědět, dodal Int. Holmes už chtěl zdvořilostní nabídku odmítnout s tím, že veškeré výdaje uhradila kancelář jeho bratra, ale pak se mu v očích zablísklo a našemu hostovi pošeptal něco, co jsem neslyšel. Nepatřilo to mým uším a tak jsem ani nevyzvídal. Nakonec se mě to ale přece jen týkalo. Druhý den nám do bytu dorazila zásilka z paláce. Vybalil jsem z papíru z brusu novou schránku, další exemplář té, kterou používali v paláci. Jen nebyla červená, ale zelená a zlacení neslo moje vlastní iniciály. Písmena J, H a dvojité V. John Hamish Watson. Nemusíte se bát, zatím je úplně prázdná, zasmál se můj přítel, když viděl můj úžas. Ale bude ideální na uchování rukopisů, které zatím nemají spatřit světlo světa. Nepředpokládám, že by zůstali ve vaší hlavě. První tajný dokument, který jsem do ní vložil, byly poznámky k tomuto případu. Slyšeli jste? Sherlock Holmes a balíček pro královnu. S využitím postav Artura Conana Doylea napsal Petr Macek, četl Igor Bareš, hudba Daniel Barták. Natočeno ve studiu Music Masters v roce 2025.